Naše planeta konečně vypadá stejně jako tehdy, když jsme to hráli před tím rokem na Twitchi, přátelé. Vítejte u tuším 15. dílu ze série Planet Crafter. Je vtipný, že tady máme 4,83 GTI a tady je 368. A neměli jsme hmyz a tady už se do hmyzu dostáváme poměrně snadno. Neměli to, tu hmyzovou fázi neměli dodělanou, nebo už tam byl hmyz, ale jakože nic nedělal? A že už jsme se možná posouvali do jiné fáze, ale prostě vyloženě to byla nedodělaná fáze, pak se na to musím podívat. Nicméně teď se půjdeme podívat spíš do naší planety, tomto paralelním vesmíru, který jsme spolu rozehráli. A vidíte poměrně slušný progres, nevím kolik bylo procent, když jsme se loučili naposled. Mám pocit, že něco kolem 6, ne? Jakože nějak extrémně pomalu to nerostlo. Teď jsme na 47. Jako není to tím, že bych udělal tak výrazný progres, ale rozhodně jsem progres udělal a rozhodně to i rychleji roste. Ještě ale než se do toho vůbec ponoříme, tak já bych vám chtěl hrozně poděkovat, přátelé. Protože většinou videa jsou takové, jakože víš co, první tři videa jsou velmi jako hype a pak už to opadne. A já jsem zvyklý takový točit ty delší série, ale pak je to takové, jakože já bych to měl jakože už ukončit a přesunout na něco jiného a Planet Crafter má úplně jinou tendenci. Tam jsem viděl první video a říkal jsem si, tak to bude asi trošku smutná série, ale tak víte, jak já většinou nedělám věci, co jsou chytré, takže prostě jsem si říkal, že z toho uděláme další sérii tak jak tak, protože mě ta hra hrozně baví. A ono paradoxně, čím víc videí natočíme, tak tím víc já mám podpory od vás, takže já vám moc děkuju. Fakt moc děkuju. A teď už se pojďme teda vrhnout na to, co tady máme. Poslal jsem rakety. Poslal jsem hned několik raket, žádnou do pressuru, žádnou do heatu. Nakonec jsem všechno zvolil do oxygenu a teď děláme 1 178 000 za sekundu. Je to extrémní rozdíl, jo, fakt jsem si na tom dal záležet, poslal jsem asi 4 nebo 5 raket do oxygenu. No protože, abyste mě pochopili, když se podíváme semka, v rámci toho my jsme pak dostali i recipe předposlední, z pressuru. A to je ore extractor T2, je drahý, nebudeme ho dělat. Inkubátor! Ale my máme dneska jiné plány. No jo, tak dobře, tak ten progres je trošku výraznější, než jsem si původně myslel. Tak jsem si říkal, hele, nám nejspíš nechybí ani heat, ani pressure nějak výrazně. Nám pravděpodobně chybí ten oxygen, kde jsme byli vlastně úplně v pozadu. Oproti tady tomu, vidíte, jo, jak bylo 6 ppm nedosažitelné a teď už máme 2,6 ppm. Tak jsem si řekl, nám asi chybí oxygen, vyloženě, do toho terraformačního indexu. Pustil jsem 4 nebo 5 raket, teď si nejsem jistý, vůbec si nejsem jistý. A pak jsem právě vypustil jednu nebo dvě, mám pocit, že jenom jednu, takže možná fakt 5 těch oxygenových jsem vypustil a jednu plantovou. V rámci toho jsem se postaral o nějaké suroviny, mám asi poslední super alojku samozřejmě a abychom to ještě tak trošku posílili, tak jsem udělal další 3 spreadery, který dělají vlastně jak planty, tak oxygen a už to tady krásně roste. Už to tady krásně roste, do 3 jsem vlastně dal další stromečky a řekl jsem si, že mně se líbí ta představa toho lesu tady, takže jsem vyloženě dal i na druhý břeh 3 spreader, tady jsem dal 3 spreadery. A krásně to začíná růst, jsem docela zvědav, jak to bude vypadat. Já věřím, že naprosto úžasně. A zasadil jsem taky tu kytičku, 450%, to nevím, jestli jsme udělali spolu, nebo jsem na to totálně zapomněl, udělal jsem to pak separé. A jak jsem tady poletoval, tak jsem našel ještě další kytičku, to je ta, co jsme spolu našli. Těch 450%, že jo? Ta fialová, moc hezká a konečně začínáme tady mít trošku jiné kytičky než jenom jednu a tu samou barvu. A tady ta, koukni na ni. Ta je krásná. Ta je krásná a fajn je, že je to 500% oxygen multiplier. Což je super. Zkoušel jsem klasicky s tou udělat strom, opět to nevyšlo. Jo. Nevyšlo to, ale nevadí, i tak z toho mám radost. Máme tady aspoň trošku zahradu, konečně to je zahrada a nejenom jedna kýtka vysazená všude kolem. Tedy náš cíl dnes, po tom, co jsem tady udělal progres jak svině, teda dobře, zas tak velký ne, i když hrabe mi z toho, musím říct, že už mi z toho hrabe a už si říkám, jo, ne, jdeme na výpravu a teď to prostě, teď přijde ten inkubátor, tak já nevím, ale teď jsem zas moc natěšený na inkubátor, co je to, aluminíko? Je to aluminíko, vezmu si, děkuji. Další ještě v rámci toho, že nám tam chybí vrták, tak jsem postavil vrták, jakože pressure nám tam chybí, tak jsem postavil ještě jeden T4 vrták, jo, tak to je ještě jedna věc.
ale jinak myslím, jinak je to všechno. Donesl jsem nějaké aluminia do té naší básky, abychom tam pak mohli začít dělat super alojky, protože to nejspíš budeme muset dělat brzo. Fakt, jako nekecám, jo, vidíte, že nekecám, jedna super alojka je tady. Ale dobře, jak a co potřebujeme na ten inkubátor? Ta poslední super alojka. Tak pojďme. Tak to je krásný. Poslední super alojka. Fertilizer T2 Treebark Oxygen kapsle, kterých teď máme trošku víc, než potřebujeme, takže to zní dobře. Treebark T2 Fertilizer. Nebude to první recept, který my tady spolu vypotřebujeme na T2 Fertilizer. A udělal se mi tady další stromeček. Krása. To je trošku větší, než jsem čekal. Tak to dáme třeba semka ke vchodu. Nebude mi to pak zavazet? Hej, když to bude zavazet, tak to před... No dobře, tak to zavazí docela dost, co? Ono je to fakt velký, jako, fakt jo. Ale mám to kam jinam dát, tak nějak, možná sem? Já jsem si tam stejně zablokoval cestu tak nějak, tou truhličkou. Jako zavazí to tak jak tak, je to fakt obří, jo, ale to je dobrý, zatím to tak teda necháme. A konečně máme úplně nové recepty, nice. Genetic sequences, ukaž. Bee larva, butterfly larva. Ta potřebuje tu Uncommon a my už máme Uncommon, úplně v pohodě, jo. Common larva, těch máme nechutné množství. Rare larva máme, myslím, dvě, ale máme, takže můžeme udělat i tady jiný butterfly, který má lepší procenta do insect multiplieru. Opět rare larva a z toho můžeme udělat jiný butterfly, který má ještě větší multiplier. Ale tak si uděláme asi ty dva druhy, či? Protože, takhle, jako nejlepší by byl udělat dvě tady těch 250%, což... Je zvláštní, když je to oboje z larvy, ale hádám, že tady tyhle, víš jak, že abychom měli jiný druhy, ne? Silkworm, a pak je tady ještě Fishcorn X, co to sakra je? A to potřebuje ten mutagen T3, no to jsme teda ale hodně daleko od toho, či? Takže toto je něco, to je hudba budoucnosti, či? Až budeme chtít dělat ryby, chápu to správně? Ale zajímavý, velice zajímavý, ale já nevím, jestli na to budu mít materiály, přátelé, já jsem fakt vyplýtval, jak jsem říkal, ten progres jsem tady dělal, takže jsem lítal, samozřejmě jsem i dělal materiály další, ale ty kráso, protože ono to tam potřebovalo v podstatě na všechnu mutagen, že jo, a mutagen je z poměrně jednoduchého materiálu, bakterie sample, že jo, ale jo, vždycky máte plný inventář, když se to snažíte dělat. Ukaž, jak to tady bylo ještě. No jasně, mutagen a fertilizer do všeho, hej? Nebo počkej, tady ty lepší, taky fertilizer. Jako bylo by fajn spolu udělat jedny motýly, než výjdem na tu výpravu, aby se ten insekt začal hýbat trošku, víš jak. V tom terraformačním indexu by to podle mě taky určitě pomohlo, dívej, tady je další Uncommon larva. Já myslím, že na výpravě už vyloženě nemusíme brát tady ty larvy, možná spíš ty rare larvy. Pro jistotu, ale to je tak asi celý, protože rare larvy máme jen dvě, tak jo, tam to beru, ale mám pocit, že těch Uncommon už tak pět mít budem, což jako není moc, uznávám, ale chápeš, Uncommon to už vůbec ne. Na dělání toho bakteria sample bychom potřebovali tak dvakrát větší inventář, seriózně. Alespoň, že to rychle roste a voda se rychleji dodává, nebo? Takže to není až tak strašné. Nakonec jsem to udělal poměrně snadno, jeden fertilizer si vezmem, ježiš, už nám dochází fertilizery, jo vlastně na nějakou tu raketu jsme taky vypotřebovali fertilizer, že? A co jsme tam potřebovali? No larvu, to je všecko, alka, ne? Takže tady máme truhličku, kde jsem si to začal skladovat, no máme co, 7 Uncommon, ale my vezmeme teda rovnou tu rare. A nejdřív uděláme teda tu s větším multiplierem, takže raz, dva, tři, tohle by mělo být ono, dáme research, je to stejně jako s tím DNA manipulátorem tamhle na ty vlastně stromečky. Začíná se to dělat, dělá se to poměrně rychle, bych řekl, ne, oproti těm, no to bude vlastně asi stejně rychle, když tak nad tím přemýšlím. V tom případě já si udělám ještě jeden mutagen, abychom to zadali dělat než odejdem, víš co, ať můžeme pak rovnou dát další motýly. A spolu zasadíme ještě ten jeden stromček, já nikdy nepoznám, který tohle by mělo být obsazené, že jo, tohle mám pocit taky, že to roste až tady. A na druhém břehu už jsme to taky zadali, že jo. Ano, ano, vyloženě jsem chtěl les a šel jsem si cílevědomě potom. Což samozřejmě pak bude spíš až s tím T2 tree spreaderem, jo. Tak zde, a to teda mám pocit, máme všechny tree spreadery momentálně obsazené. Což je kinda cool, akorát tady ten jsem dával asi ještě v první várce, viď, ten je hrozně daleko. Pojďme to rovnou změnit, nebuďme líní. I když já už jsem teda říkám, jako kolem toho, kolem té basky teď lítal tak moc, že bych byl rád, velice rád líní, ale...
potřebujeme ten les, říkám. Cílevědomě jdem do lesu. Tak, ty seš co? Co, seš blízko, tak si tě stejně vezmu. A poslední stromečky jsou tam? Wow, wow, let's go! Nám tady lítají motýly. Normálně v tom inkubátoru lítají motýly. Food level kritik, jasně, jo, v pohodě, všecko je dobrý. Nice, tak si vezmeme larvu. Motýlci už nelítají. Ale máme tu další larvu, kterou jsem si připravil. Dáme tam research. Já musím počkat. Jo, já jsem hrozně rychlej. Musíte počkat, než se to objeví tady ty procenta, jinak si to zrušíte tím, že odejdete. Tak, máme to tam a my můžeme zaletět do toho butterfly domu a konečně vložit larvu motýla. Let's go, lítajím rovnou, já jsem si říkal, jestli taky budeme muset čekat nebo něco. Jsou to fakt zelení motýlci, pokud to není jen tou barvou tady kolem. New blueprint, tree seed, ne. My máme možnost dělat nový stromeček, takže možná jsem fakt měl počkat na blueprinty, možná jsem neměl nic zkoušet. Já mám pocit, že dřív to totiž šlo ale zkoušet a vytvářet. Dobrý, tak nám tady lítá hromada motýlů, ale fakt jako hromada motýlů. A to samozřejmě, jako to je jenom jedna larva, jo? Já jsem čekal, že jich bude lítat maličko méně a to je tam úplně teď přeplněné jen tu jednou larvou. Ale už se těším, až tam bude lítat. Co já jsem zadal dělat? Nezadal jsem dělat ty samé. Já jsem blbec, já jsem automaticky šel do těch lepších, že? Kurde, já chtěl tu jinou barvu. Oh, tak no, musíme najít další rare larvu, přátelé. To teda, já jsem to tak automaticky, jsem si říkal, tak to stihnu třeba zrušit. Ne, už to tam bylo. Tak tady bude totálně přemotýlováno. Jedním druhem motýlů, ale tak dobrý, aspoň na ten začátek nás to nakopne do insekt, takže vlastně vůbec nejsem smutný. Sob. Pojďme se ještě v rychlosti mrknout na to, co jsme teď objevili. Když se podíváme, hádám do DNA manipulátoru, viď? Tak skutečně máme tady možnost dělat nový stromeček. Zrovna teď, když máme všechny stromečky zaplněný, to je fakt krásný. A ten potřebuje ten 300, takže skutečně, jo, je to z něho, jenom jsme museli počkat, až to budeme mít jako plánek. My bad. Ale my máme teď všechny stromečky obsazené, nicméně ano, je tady 150% multiplier, nehýbe se to tak rychle, ale asi je to kvůli tomu, že ty tree spreadery mají taky mnohem větší základ toho oxygenu, takže kdyby tam byla nějaká 400, tak by to rozbilo asi úplně všecko, jo. Předpokládám, že to bude něco také. A teď by mě zajímalo, je to pokrok v rámci toho, že jsme udělali insect? Yes, je to tak, je to první pokrok v rámci insektu. Jop, let's go. Tak to je skvělý. To bylo hodně rychlý teda, jsme tam dali motýly a dostali. Ale tak jako docela chápu, jo, taky ono trvalo to vlastně jako mít vůbec možnost to udělat, že jo. Pak je tam high quality food. A další stromečky se nám budou otvírat. Je, to je cool, to je hodně cool. No, přátelé, otvírá se nám úplně jiná hra. Ale úplně jiná hra, doteď jsme dělali vlastně atmosféru a tak dál, snažili jsme se přinést zeleň a teď budeme přinášet nový bordel. Zrovna hmyz teda, jo, já fakt ve skutečnosti, v reálu, já fakt nemám rád hmyz, ale... Mně se líbila ta planeta tak, jak byla teď, prostě zelený, stravečky všude a tak, ještě nějaký zvířata bych tam dal. Cože? High quality food už je ready, halo? OK, tak a teď jsme na 100 kilo, další progres. A počkej, ten dneska možná ještě taky dostaneme, halo? To se jíbe hodně rychle. Víš co, teď už jsem méně smutný, že jsme tam dali dvoje ty pořádný motýly. Akorát, kde se dělá takový jídlo? No fakt, tady spolu s mutagenama a podobně, no tak to nevím teda. A to potřebuje honey a beans, fazolky. Fazolky máme u sebe. A já nevěděl právě, jestli to je jenom v rámci eventu ten honey a tak já jsem to radši... No počkej, já honey totiž ale dělat nemůžu, ne? Jo ne, jasně, protože my bychom museli mít včely. Z toho budeme mít honey, takže teď já můžu udělat jedno tady to kvalitní jídlo, tak proč ne? Restore 90 HP. Beans mají 60, jo? Takže můžete jít vyloženě úplně skoro na nulu. A pak si to dát a úplně v pohodě. Což je luxusní, zrovna teď, když jsme chtěli jít na výpravu, ale nebudu lhát, to je docela fajn. A ne když jsme chtěli jít na výpravu, ale když jdeme na výpravu, jo, trošku to upravím. Bo jak říkám, z basecamp už mi hrabe.
Máme trošku moc oxygenu u sebe, my to vyplýtváme asi v průběhu cesty. Aspoň nebudeme muset tolik řešit ten oxygen, protože dostáváme přes tohle. Teď tady zrovna samozřejmě jsou 4 plyny, aby vám to neukázali, ale jo, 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 je to tam. Common larva, tu tam necháme, to je úplně v klídečku. 73% do i... Mě stihneme ani odejít a budeme mít 100%. Přátelé, až se vrátíme, tak bude nejspíš nová stage. Takže asi jo, asi jsme s tím multiplierem pohli fakt jako hodně. Víc, než jsem původně čekal. No jo, máme 6,41 GTI, no. Jakože, jo, dobrý, tak mám radost, že jsem to nedělal zbytečně, hele. Ale teď už pryč, dost keců, dost obkecávání, dost dělání nových věcí, sice motýly, hej, motýly byly fakt velmi vítaná změna, ale teď už bejsku, nechci aspoň nějakou chvíli vidět. A jdeme zjistit, co je ten mizerný signál, prej jsem kolem něho prošel, takže dneska jsem si vyhradil trošku víc času, natáčíme teprve 20 minut, ještě můžu mít cca 40 minut na to, abych to našel, kámo, to jestli nenajdu. Od instalace. Dívej, kolik vzduchu jsme vypotřebovali. Ty kráso, jakože fakt úplně šerně malé množství. Taky si můžete všimnout, že tam máme jiné čísilko, myslím, že když jsme začali s tím filtrem, tak jsme tam měli minus 2,3, takže to asi bude znamenat prostě 2,3 vzduchu za sekundu. A teď tam máme 1,9. Není to jen v rámci toho, když progresnete do další sféry, vyloženě, že bychom teď museli počkat, než bude hotový insekt, už v průběhu se to zlepšuje. Což je taky velice, velice, velice hezké. A jestli je to skutečně tak, jak jsem to pochopil, tak je to taky zatraceně velký rozdíl. Jestli máme minus 2,3 za vteřinu a minus 1,9 za vteřinu, o 0,4 méně, halo. To je velmi luxusní. Já jsem si říkal, že mám kapsle a nemusíme to tolik řešit, ale vzhledem... Cože? Ty stromy všude! Tady jsme nedělali ani tree spreadery! Toto nejsou moje stromy, kámo, a tam jsou nějaký barevný, jakože růžový, halo! Abych byl klidnější v rámci toho, že to tu chci prohledávat, jsem chtěl říct, tak si pozbíráme materiály samozřejmě na bejsku, jo? Nevím, proč jsem vzal tu Uncommon larvu, kruci, ale já ji budu muset nejspíš vyhodit, my potřebujeme materiály, my nepotřebujeme larvy. Ale teď se pojďme podívat, já jsem úplně zmatený. Dobrý, v pohodě, pojďme se podívat, no protože je tady vodopád, kámo, tak ještě aby to tu nebylo, ne? Wow! Jestli někde nahoře na skalách můžou vzniknout stromy, tak u vodopádu sakra práce. Toto je fakt oáza, já jsem říkal, že vím, proč tady chci bydlet. A hádám, že tohle ani nebude tolik zatěžovat, víš co, jakože procák a podobně, že tohle bude víc jako v rámci hry, že to musí vypočítávat méně věcí, ne, než když si tam hodíš tree spreader a podobně. To jsem hodně nečekal. Hej, cože? Tak u nás je to ještě také smutné a tady úplně vznikly také oázy. To je jedna oáza, víš, Elkane, ale to je jedno, tak dobře, tak velká kvalitní oáza tady vznikla. A to já jsem teď chtěl hledat něco trošku jiného, ale tak to musíte pochopit, že jsem nemohl odolat ty krásu a porozlínout se. Já si tam dělám umělej les a tady prostě les vyrostl sám. Teď už se mi nedivíte, viď? Že tady chci bejsku. já to věděl, já to prorokoval. Ty kráso, tady to jsme vlastně prohledávali, nebo ne? Já si vůbec nevzpomínám, hele. Nalítnem kousek dovnitř. Jo, prohledávali, ne. Ne, nepro... Aha, tak neprohledávali, kámo. Víš co, dobrý, tak k tomu se vrhneme později. Ale ano, máme tu celou bejsku neprohledanou. Wow! Tady takové úplně bažinaté až, ne? Všude kořeny. No to jo, tak z toho mám radost, kámo, z toho mám hodně radost. Toto je úplně něco jiného ještě, než vůbec můžeme kde sázet. Tady vzniklo takových druhů, jak se to stalo. Toto je co? To je mimozemské rákosí? Ty kokso. Tak naše rákosí působí trošku lépe, hele. Toho bych se nechtěl moc dotýkat. A chápe, že toto jsme přivedli my? Toto my jsme udělali tento život? Není to úžasný? Dobré, ale možná bychom se měli vrátit k tomu, proč jsme vůbec zde, že jo? Proč to tady začalo tak bělat teď, jo? What? Nějaká rosa, jo? A zkusit najít ten vchod. Já jsem to vlastně takhle chtěl uměle prodloužit. Co to je? Proč mě málem hitl meteor?
Počkej, a to je zrovna ale nějaký ten zajímavější, ne? Není to osmiovej? To muselo padat zrovna teď a tady, jo? Lol. Já jsem to chtěl uměle prodloužit, abych se pak necítil, víš co, blbě, až nenajdeme za těch 40 minut, protože teď už je to jenom za 30 minut, aha. Když nenajdeme ten vchod. What? Myslím, že jsme to našli. New Blueprint Receive Water Filter. OK, hezký. Ale myslím, že jsme to našli. Jde to přímo k tomu. A je to vyloženě vchod do nějaké podzemní jeskyně, kde jsou zase úplně jiný stromy, houbovitý stromy. O můj bože. Let's go. Co seš, come on, nechci tě. Rare si chci vzít, abych mohl mít druhý motýly. Hej, tak to je hodně hustý. Takže tady rozhodně bejsku potřebujeme. Nějaké označení. Zde jsem. Ježišmarja. To jsem postavil zase úplně nešikovně, jo. Ale nevadí, stejně se potřebuju nadechnout. A půjdem se podívat do podzemní bejsky. Teda podzemní bejsky, podzemní jeskyně, která vypadá sakra dobře. Pojďme, přátelé. Pojďme vstoupit do této zóny. Proč nic nevidím? Jo, dobré, už se to generuje. To si děláš srandu, ne? My jsme potom fakt celou dobu chodili, protože to je... To je přes celou tuhle zónu, ne? To je jak řeka v Subnautice, víš jak se tam dostaneš a najednou nový svět? Mushroom River Achievement Oremčen, let's go! No takže fakt River, jo? Novej blueprint, asi to úplně nespadá pod tohle, ale... What? Je víc vstupů do téhle zónu, je to taky nějaké rozsálejší, já dám, že ne, že, ale... Wow, to vypadá skvěle, akorát já nebudu vědět, kterou stranu jsem přišel, takže tu bejsku jsem si poskládal nejspíš na špatné straně. Tady máme rovnou nějakou truhličku. Spousta dobrých materiálů. Včetně té dva fertilizéru, rozhodně super. What? Počkej, to je dřevo. Tady někdo stavěl dřív. Jsem se někdo dostal, ne? Nebo to mi neříkej. Tady někdo žil? To by dávalo i smysl, protože tady truhlička, víš jak? Jako to by bylo v pohodě. Rare larva je, pojď sem. Skvělý, budeme moct udělat ty další motýly. Proč je tady, proč jsou tady dřevěný stavby, kámo? Kdo sem donesl dřevo, když už jsme u toho? Jako kdo ve vesmíru kraftí ze dřeva? Chápeš? To nedává smysl. Já vůbec jsem, teď jsem zmatený. Počkej, to co je? Nějaký altár, takže to tady někdo jako chodil uctívat? Neříkej, že nacházíme zdroj těch problémů, proč tady mizí ty lodě a podobně. Já si asi dám pak oxygen a pak budeme muset někde postavit bejsku, protože tady je to obří, ale jako fakt obří. What the fuck? Open Warden's altar. Warden's key? This strange device seems to be used to open a mechanism. What? Takže skutečně nacházíme něco specifické, ne specifického, jako speciálního, je to mimozemského původu. Nebo je to prostě nějaký kmen lidí se tady dřív usadil. A pojďme sbírat materiály. Protože tohle působí jako, no, určitě, máme nějaký open mechanism, takže tady muselo být něco většího dřív, že jo? Tak to je hodně zajímavý, to jsem vůbec, ale vůbec nečekal, že ve hře bude. Oni teda chtěli dodávat příběh, oni jako psali, že tam bude trošku bohatší příběh. Ale vůbec jsem nevěděl, jak to plánujou udělat. No, zatím to vypadá hodně zajímavě. Hodně dobře. Nadechnem se, za chviličku budeme muset spotřebovat další vodu, ještě že jsme si ji vzali víc, ty kráso. A Tree Seed Elegia. Nebo jak to bylo, nestihl jsem úplně. Máme další tree seed, zatímco jsme pryč, blueprinty naprosto krásně skáčou. Jo, můžu do toho, je to v pohodě, je to normální voda. Je to normální voda. Ale minimálně tady byly mosty k tomu, dívej. A jsou v tom rýv, takže tam něco jezdilo vyloženě, jo, jakože něco posílali přes to. The frog. To by mě hodně zajímalo, jak to tu teda vypadalo předtím, než jsme sem přitáhli faunu, určitě, floru. Zatím floru. A tu vodu, že jo? Vyskytuje se tu nějaká síra, jinak jsem tu neviděl zatím žádný vzácný materiál. A vzhledem k tomu, že je tady všude taková ta růžová mlha, tak je tu fakt hrozně špatná viditelnost. A nicméně asi to nebude tak velké, asi to jenom vyloženě
ty stěny tak trošku zahalí, takže to vypadá jako šeredně velká záležitost. Wow, wow, tak to je poprvé, co jsme našli super alojerodku a rovnou dvě. Wow, to nám ušetří tolik aluminia, dvě rakety, dvě super alojky, teda aluminia a super alojky. Co to je? Wow, tak to byla hodně potentní bedna, ty kráso. Kdo sem dotáhl super alojky, jako? Pak tady mají dřevěný, víš co, pak tady mají dřevěný stavby, halo? Cože? To je takový jako explain, explain, explain. Nějaký takový pocit z toho mám, ty kráso. Za prvé se musím jít nadechnout a za druhé bychom měli hupsnout do každé vody, kterou uvidíme, jestli náhodou už není něco zatopeného. Což je zase mnohem těžší a náročnější prohledávání, že? Tak jak bychom tu truhličku třeba viděli okamžitě, tak pokud je teď v nějaké té řece tam, tak jsem to mohl úplně krásně mysnout. A já se vsadím, že jako neprohledám všechno. Počkej, to jsou vyloženě kola, ne? Ale to vypadá jak mlýnský. To mi neříkej, že tady už někdy dřív byla voda, než to všechno zmrzlo. Nebo mi chceš říct, že tady byla voda od začátku? Že jak je to hloubš, tak tady byl teplej a prostě tu byla voda? Hej, co to je? Já jsem úplně zmatený. Já myslel, že jsme přišli na opuštěnou planetu a my tady normálně objevíme známky toho, že tady i možná rostly stromy dřív. A skutečně jsme jednu zatopenou truhličku našli. Poměrně hezkou, rozhodně bych byl smutný, kdybych ji nenašel. Teda já bych o ní nevěděl, takže zas tak smutný bych nebyl, víš jak. Nebyla to teda tak pěkná jako ta superalojková, jo? Ale i tak, nějaká iridium rodka, ne, tam byla. Nějaký rakety, který šetří iridium rodky. Hej, tady je té vody hodně. Jakože fakt hodně. Už nevím, jestli jdu dokola. Aha, jo, asi jo, protože to asi nebude druhý kolo mlýnský, či? No, teď už by to chtělo nějaký skener, ty jo, víš? Jakože bychom vždycky pingli a ono nám to vrátilo informaci, jestli je v okruhu nějaká truhlička nebo něco. Rozhodně by to chtělo něco takového, jak jsou tady ty zatopené části už větší. Teď už se musíme najíst. Což je super, že jsem si vzal opravdu zrovna to, co jsme mohli jako jediný udělat, protože jsem dostal v eventu jedno Ani. A to větší jídlo, protože já bych si vzal normálně 60 a teď už bychom byli vlastně v půlce, ne? Pomalu. Takhle máme ještě spoustu času. Bo tady už pak z truhliček prostě žádný jídlo a pití nevypadává. Pokud jsem někde něco šeredně nemyslel, tak to nevypadá, že by se to táhlo dál, že by to bylo vyloženě jako obří podzemí. Ship, let's go. Nějaké materiály tam budeme muset nechat. Jako bylo by to zajímavé, kdyby bylo víc vstupů, víš jak, do obřího podzemí jako takového. Ale i tak velice, velice hezké, jako je to mega velký. Vlastně přes celou tu vrchní zónu, jak jsem říkal. My jsme potom celou dobu chodili. New message? Uvidíme, tak možná to bude reakce na to, že jsme to sebrali. Jestli ten cápek, ten relay, skenuje planetu. Tady už se dostáváme zpátky k tomu vchodu, že jo? A víš co? Tohle je druhý vchod. Tohle je druhý vchod z té takové té černobílé zóny, která se mi hrozně páčí. Takže jo, aspoň jeden vchod navíc jsme našli. Ne nějak daleko, jakože rozhodně, ale chápeš, je to fajn. A tady je druhý kolo, bo mám pocit, že to první kolo bylo u toho velkého stromu, ne? A co je tohle? To je brána, kámo. Jak jsme na tom s vodou? Poslední voda, já bych se měl vracet. Toto bude ten, počkej, to je jako klíč a vchod za pomocí klíče ve stejné lokaci. Oh my goodness, tak tohle si musíme vzít sebou. Toto můžeme nechat ten základní plyn, ale ten lepší plyn si musíme vzít sebou. Tady je nějaká uncommon larva, kterou můžeme dát pryč a vzít si rocket engine, silikon, vzít si super alojku, sulfur vyměnit za uranium rodku. Tak. Oh, zlatá truhla. Oh my goodness, já na to nemám místo. Zlatá truhla, přátelé, podíváme se za tuhle lokaci až v dalším videu. Jak to uděláme? Označíme si, kdybych zapomněl, že je tady zlatá truhlička, ať víme aspoň, že je tam zlatá truhlička. Já se teda i nadechnu, musel jsem se už napít,
Takže nemáme jídlo, což ještě není takový problém, nemáme pití, což je problém, a nemáme oxygen kapsly, což už taky není až takový problém. Ze zlaté truhličky si zatím vezmeme mikročip, vezmeme si 600-kový multiplier a vezmeme si mutagen, ale vezmeme si mutagen, ať nemusíme doma řešit tolik mutageny, potřebujeme jich apo, a pak bychom to měli doprohlídnout rozhodně, vzít si i ty ostatní materiály, jsou poměrně drahé, ale já nevím, co nás čeká za tímhle, nevím, jestli je tam prostě příběh, nebo jestli je tam, víš co, jestli je tam taky nějaká truhlička a spol, my jsme úplně přetížení, nemáme jídlo, nemáme pití, pojďme se vrátit. A tohle, přátelé, si necháme na příští video. Já vím, je to hrozný teasing, ale nebojte, já teasuju i sebe. I já budu muset vydržet do dalšího dne, než tohle natočím, nebo já nevím kdy, možná i deal, tyjo. Tedy neprohledali jsme to, co se skrývá v jeskyni, neprohledali jsme tady tu stroskotanou loď, která už by měla mít taky velmi pěkné materiály. Skutečně na nás padal roj osmia, což je materiál, který já tady nechám, a taky, on zmizí, to je strašný. Tolik věcí jsme neudělali, přátelé, a musíme se vrátit. No, na tohle by to fakt chtělo nějaký vozík, ty jo. Každopádně je super, že oxygen přestává být problém. Ono nám to zase kleslo, už je to minus 1,8 a je to fakt jako citelný. Čím dál progresujeme, tím mnohem, ale mnohem lepší to je, tím víc vydržíme venku a mnohem méně potřebujeme vůbec řešit nějaký tady ty budovy a kapsle a tak dále. Jako jasně, pořád potřebujeme, ne že ne, ale musím říct, že ten filtr byl velmi luxusní progres. Velmi luxusní skok. Když už jsme u toho, oni tady mají vlastně teleportér, že jo, jako recept. Není to zvláštní? Se budeme moct teleportovat, ale nemůžeme postavit rover? Nebo nějaké vznášedlo, ty krása, touhle dobou, že? To by mohlo být hezký. A jsme doma, normálně bych řekl domové, sladký domové, ale dneska to tady normálně ještě stále vidím nerad, za prvé. Ještě stále jsem nebyl dostatečně dlouho pryč, abych... Víš co, nechtěl hnedka zase vypadnout, ale máme nějaké rakety, jo, to bychom se měli rozhodně postarat, jo. Ale máme taky spoustu luxusních materiálů, já mám pocit, že jsem něco chtěl postavit, ale chtělo to ty super aloj rodky a řekl jsem si, že to nemá cenu. Teď už teoreticky můžem, ale vůbec taky nevím, co to bylo. To je hodně ale. Jo, ten ore extraktor, on potřebuje super aloj rodku. Pak teda autocrafter, který zní taky skvěle, jo, ale převážně asi ten ore extraktor T2, což bychom mohli vyzkoušet. Já myslím, že se do toho pak vleze asi víc věcí, ne? Že tam bude třeba velká skříň místo tady té malé bedničky a zároveň, že by to třeba mohlo se trošku víc fokusovat na ten vzácný materiál, což znamená, víš co, že by se nestalo, že z celého jednoho, z celé jedné truhličky máš jedno aluminium, ale těžko říct, kdo ví. A jako poslední věc, přišla nám zpráva, tahle není od Relaye, ta hra je od Sentinel Corp, takže to byla náhoda, že jsme objevili kejvku a dostali jsme jejich zprávu, bylo to v rámci progresu, já doufám, že jo. Naše senzory detekovaly, že na tvojí planetě už jsou podmínky pro to, aby se objevovaly divoké larvy. Jo, dobré, tak je to skutečně jenom progres zpráva. Jakože, hej, ty fakt žiješ a fakt, jo dobrý, tak možná bychom ti měli dát nové informace, Treespreader T2. Mě čeká takové přestavování, kámo, až se mi do toho nechce, ale Treespreader T2, nebo to bude tak drahý, že nebudu moc, ale chápe, že pak budeme mít moc, nebo mít možnost udělat ten pořádný les. Já si myslím, že ten okruh se rozhodně zvětší těch stromů, kde to roste. Použij tyhle larvy v inkubátoru a vybriduj speciální species, druhy tedy. Tyhle druhy jsou potřebné pro dokončení tvé mise, jasně. Jsi velmi zblízka pozorován. Jo, jasně, protože Planet Crafter je velmi neúspěšný projekt a tady se konečně daří, že jo. Já teda předpokládám, že jako samozřejmě není velmi neúspěšný až tak, že by se to nedařilo nikde, jo. Ale že tam, kde se to daří, tak tam to budou hodně sledovat. Ještě ti připomínáme, že nemůžeš používat komunikaci ke kontaktování nikoho jiného, kromě Sentinel Corp. Počkej, jak? Anyone else but... Oni totiž nechtěli ani, abychom je kontaktovali. Oni ani jako je, říkali vůbec jako ne. A co je tady to Bad Sentinel Corp?
No, možná mysleli receive, ale tak to jako hej, co já vím, co tady receiveuju, co je ti potým. Každopádně je to takový hej, daří se ti a nezapomeň, že nemůžeš jako poslat zprávu nikam jinam. Protože tohle prostě všechno bude patřit Sentinel Corp, jo? Taková jako připomínka, že... Chápeš. Žádný postranní úmysly a podobně. A já jsem říkal poslední věc, jenže my jsme našli dva čipy, samozřejmě. Já nevím, jestli tam může být ještě něco zajímavého, protože co si budem, jako už máme Deconstruct T2, což byla ta hlavní věc, po které jsem šel. Drones visually... cože? Něco s dronama, to nás čeká asi za hodně dlouho, ale něco zajímavého tam skutečně bylo. A zde už je no more blueprints. Takže přátelé, tenhle čip už je zbytečný, už nemusíme sbírat čipy. Teda takhle, asi bychom je sbírat měli, protože vyjde nový update a možná tam zase něco bude, tak abychom pak nemuseli hledat všude možně po světě, kde jsme nechali čipy, že jo? Ale jo, to hlavní už máme, už to není takový jako ta hlavní věc, kvůli které jdeme ven, že jo? Což je pěkný, že tam přidali docela dost blueprintů, pokud se nepletu, že my jsme už měli fakt touhle dobou spoustu čipů, který jsme nemohli využít. Teď máme první. To je hezký. To je hodně hezký. Co je tohle? Já už chci končit. Co mi to děláte? Jo, to je normální roj. Dobrý, to je v pohodě. Přátelé, já vám děkuji mnohokrát za pozornost u dalšího videa. Nebojte, toto si nechám určitě v inventáři, abych věděl, co budeme dělat příště. Pro teď se s vámi loučím. Přeji vám krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme u průzkumu velmi pěkných lokací. Zatím čau.